Masopust v Pelhřimově. Úterý 13. února. Medvěd s medvědářem. Kozel i kravka v průvodu masek s kočárem, koňmi a muzikou. Město v rukou maškarádů. Tržiště se sladkými i zabíjačkovými dobrotami, masopustní zvyky a tanec. Pro masky polívka a prejt zdarma a pro všechny starostenské pivečko v Radnici gratis. Plus ceny pro nejmasky, fotokoutek s kozou, pro děti v maskách koblížky a pozor, řezník pro cash zprovodí ze světa obří 5metrovou tlačenku a to ve prospěch veleváženého obecenstva a bude i její funus. Hraje, troubí a zpívá oblíbená hasičská dechovka Božejáci. Přijďte do průvodu, sraz masek je ve 2 odpoledne v kulturním domě Máj. Maškary z okolí a maminky z kočárky v průvodu též vítány. Masopustní úterý 13. února od 3 na Pelhřimovském náměstí. Zve vás agentura Dobrý den, město Pelhřimov a Český rozhlas Vysočina.